Akorát mířím směr Danang, akorát trochu nestíhám, protože jsem ještě šel do sprchy a letadlo borduje za skvělých 50 minut. Cesta na letiště trvá tak 20 minut, když je dobrá doprava. Takže to bude velice zajímavé to stihnout, ale věřím, že Danang soon. Čau. Takže místo 20 minut máme dojezd za 40 minut, což znamená, že tam budu 15 minut před boardingem. A cesta zdá se být zajímavá, vzhledem tomu, že je za chvíli špička v 6, tak je to už teď docela nadspaný všude. Takže to bude ještě zajímavé, jestli to stihnu. Ale věřím, že jo, protože ty boardingy jsou občas dost opožděný a fakt se boarduje třeba i o 15-20 minut díl, než je ten oficiální čas, takže věříme s tímto pánem ve žluté košili, že to zvládnu. Takže máme krásných 15 minut do boardingu a akorát jdu na kontrolu. Takže krása, hodně zajímá, jestli to stihnu nebo ne. Stihnu to on time a není se čeho bát, takže vzůru do Danangu, ještě night gate. Je tu dnes velice dost lidí na to, že je to domestik, takže celkem plno a ještě je středa k tomu, takže letadlo asi bude plné, předpokládám. Takže už jsem se skoro dneska nechal nachytat a to protože tam byl Danang dvakrát hnedka v 18.20, úplně ve stejný čas po sobě, akorát dvě jiné aerolinky a moje z gateu 20 a druhá byla z gateu 4. Takže špatně, ale ještě to stíhám na pohodu. Takže si to vždycky radši šestkrát ověřte, takzvaně. Takže vítejte s lidovým půlhodinovým zpožděním v Danangu a teď už zůru na nejlevnější hotel 4 hvězdičky za 150 Kč, opět pro porovnání. Je to 4 hvězda a potom mám 5 hvězdu, která stojí prakticky 10x tolik. Takže mě fakt zajímá, co za tyto prachy tady dostanu. A je to hnedka v centru, takže Mr. Grab už je na cestě a zůru tam je to asi 15 minut jenom. Takže konečně jsem tady nalezl toto stanoviště, kam má přijet můj Mr. Grab. Akorát už jsem objednával asi třetího, protože prostě nekomunikuju, nehejbou se, nic se neděje, asi 10 minut. Takže čekám na to, až sem dovalí. Takže jsem akorát dorazil na místo a jdu na check-in a prozkoumat, co dostanete tady za tyto prachy. Vidíme, že vstup je velice stylově udělaný. Čau. Check-in. So the first time you come to Vietnam, right? Second, but I'm here like for 3 months. I live in Ho Chi Minh. Oh, really? Yes. Landmark. Wow. Oh, yes. Wow. Very impressive. So just for a few days, then I'm here. It should be contactless as well, so you don't need to put it in. It's contactless here, like this. Yes. It should work as well. No, maybe. No, okay, you put it inside, yeah. Yes. But it should work like this as well. Yes. Can you input something for me? Takže check-in hotov. Došel jsem k zajímavému zjištění. Klasicky tady šmelárna s hvězdama na bookingu, protože už na vizitkách mají, že je to 3 hvězda. Každopádně to vůbec nevadí. My jste na recepci velice dobrý výpek, protože věděl, kde je Kongu a Sek. Takže Praga a hnedka věděl, takže krása, to je snad první, co mi tady řekl, že přesně kde to je. 403, takže hnedka uvítám, krása. Takže pokoj za 150 Kč na noc poprvé v Danangu. Takže krása, o, toto není moc hezký zvuk. Jo, to dělá tady tento větrák. Takže když nebudu zohledňovat ten větrák, tak je to velice pěkné. Máme tady vše, co můžete potřebovat. Nějaký hřeben, kartáčky klasicky, záchodos a tady je sprcha. Můžeme vyzkoušet takzvaně, jak teče voda. Už dobrý. Už jsem myslel, že ta nějak neteče, ale v pořádku. Takže jo, koupelna velice dobrá na první pohled a jsou tady dokonce
dvě postele, vypadá, že tahle je mnohem větší, takže manželská a jedno lůžko, takže za tu cenu si myslím velice v pořádku. Za předpokladu, že byste tady byli ve třech, tak to stojí 50 korun na osobu. A to je lidová cenovka, takzvaně 1500 na měsíc. Ještě tady klasický komplimentary, voda zdarma, takže to jsem tady ještě teda neviděl, nějakou značku novou. A jo, to je pěkné a zbytek už teda asi placený. Ještě je tady Mr. Minibar, ve kterým je už taková klasika, takže krása a myslím si, že za tuto cenu velice v pořádku. Teda přichází test postele a ten zní, je to měkký jako prase, takže kvalita matrace není úplně nejvyšší, ale to se dalo vlastně jak tak očekávat, je tady ještě teda extra větrák, dokonce tady klimatizace, takže prostě vedro tady nebude. A jo, myslím si, že lidový výběr, mělo to fakt super hodnocení na tom bookingu, takže mohu doporučit, tady to takhle ještě nalinkuju, jmenuje se to God's Beach Hotel, něco takového, vůbec nevím, jak se to čte, musím zapracovat na svojí vietnamštině. A tak? Takže výhled je takovej nic moc, takhle do ulice, spíš přímo do zdi. Tamhle na nějakou budovu, nevím, jestli to bylo nějaká rezidenční. Ale jo, tady ještě únikový východ z okna takzvaně. A toť vše. Máme tady další krásný, dnes už sluneční den, což se takhle na podzim moc neděje, protože tady furt každý den skoro prší v Danangu, takže krása, ale dneska jsem stihl přesně zatím dojít na pláž a pracovat, protože jak jsem přiletěl včera pozdě večer, tak jsem dneska stával dost pozdě a nějak jsem tak všechno nestíhal, takže zítra asi dám místní Bana Hills a nejvíc prostě turistickou oblast po celém Vietnamu, kde je taková fejková vesnička stará a tak dále. A dneska se asi vydám ulovit nějaký street food večer tady do města, protože to je třetí největší město ve Vietnamu a to znamená, že je tady hodně dobrých míst, kde si dá něco k snědku. Každopádně dost těchto budov okolo ještě ani není dokončených, třeba tady ta a furt se tady staví, ale když tady pak jdete v noci, tak je tady úplně prázdno. Takže zdá se mi, že tu ten turismus se má ještě rozjet, ale moc to tady nefunguje. Každopádně tamhle jsou Bana Hills, kam se vydám zítra. A i ta fejková vesnička v těch horách, je to asi, já nevím, to je snad 30 minut tady odsaď. A ještě tamhle na druhou stranu je Hojan, což je taková vesnice, která jí protýká prostě řeka na strašně moc místech a je to taky mega známý. Takže se vydám i tam a dneska je to prostě víc takovej chill. Každopádně obecně celá ta pláž je docela prázdná, tamhle jsou nějaký, nevím, obytýci, team building, nevím, co tam vytváří. Vlastně nějaký sportovní akce a jinak jo, má tady vibe jak někde v Izraeli, v Tel Avivu, trošku možná fejkový Miami, ale jo, je to pěkný, lidi tady chillují, není to prostě tak narvaný jako Ho Chi Minh nebo Hanoi a je to velice v pořádku. Vydám se tady ještě určitě otestovat místní moře, protože v moři jsem nebyl, tyjo, už jsem někdy od srpna, když jsme byli na Balkánu, takže čeknu teplotu a nevypadá vůbec špinavě, takže to je taky příjemnost. Je to teda brutálně mělký, až třeba jako další 20 metrů, ale velice pěkné, totálně čistý, což se jen tak v Asii na hodně místech nevidí, takže krásný den. Týpci tam docela solidně rozjíždí, tamhle vzadu. Západ slunce dnes velice lidový. Protože aktuálně půl jedenáctý, tak je to ideální čas vydat se na správný night market, takže doufám, že tam ještě bude většina shopů otevřena. Ještě musím po cestě vybrat, protože už jsem bez hotovosti a už je tady Mr. Grab za chvíli na motorce, protože na lokální místa se jezdí jenom lokální cestou samozřejmě, takže snad to opět přežiju, ale je to mega malá doprava, takže si myslím, že to bude ok. Come on. Takže hned na místě bylo to mega rychlý a ještě teďka najít Mr. Bankomat, ale vypadá to tu velice pěkně, je to celkem větší, než jsem si myslel a jo, zajímá mě, co tady ulovím takhle večer. Lidi je tady celkem dost, ale Mr. už to tady sklízí, ale myslím si, že spíš tak redukuje počet míst, protože ještě je tu lidi celkem dost, za všechno je otevřený, takže ještě jsem tady včas. Tady mistři Grab naháněči, ty nesmí nikde chybět. Je tu už asi jako klasicky milion všech kravin a tady různý
ořechy, sušený durian, ten asi radši vynechám. A no, je tu toho strašně moc, jako vždy. Každopádně Mr. Bankomat jsem zjistil, že je celkem daleko, takže se sem budu ještě muset vrátit, je to asi tak 10 minut tam a naspátek. Takže budu teďka muset jít úplně mimo, ale spatřil jsem tam i krásnou rolovanou zmrzlinu, kterou jsem měl naposledy na Fukuoku asi měsíc a půl zpátky, takže je na čase jí zase otestovat. Tady máme samozřejmě všechno pravé, Gucci, Louis dohromady, není problém. Všechno 95% sleva oproti pravým kusům. Tady zvířata v popelnici, taky zajímavý. Ale už to tady uklízí, tyto části s oblečením. Každopádně věc, co bych celkem potřeboval, jsou nějaký pantofle nebo prostě kroksy na pláž, tak obecně, když člověk někam jde na chvilku, abych si nemusel prostě brát boty pevný. Takže jestli mi to všechno nezavřou, tak se tady ještě pokusím sehnat. Ale obecně nějakým hodnocení Dalangu se mi tady líbí celkem i víc než v Ho Chi Minh nebo v Hanoi, protože tam je to fakt strašně šílený. A prostě člověk, když se s někým pomalu baví a jde po ulici, tak ho ani neslyší. A to není úplně ideální, ale tady prostě je 11, což je jako furt špička pomalu Ho Chi Minh. A je to úplně ticho, občas tady prostě otroubí nějaká motorka, ale na to, že je to třetí největší město, tak je to mega v pohodě. A velice doporučuji prostě takhle na první dojem a jo, je to tu fakt zajímavý. Takže tamhle v dálce už vidím nápis ATM, takže ještě přejít tady tu skvělou cestu. No, žádný oficiální přechod to asi nebude, už tady na mě troubí, ale kam jedete, pane? Tak a vzhůru k přežití. Toto není asi úplně legální cesta, ani přímo pro místní, ty by už dostali pokutu, co jsem slyšel, ale schovám se tady mezi keři a nikdo mě neuvidí. Je to tu ale prostě úplně prázdný, jakože 11 a skoro no cars, no bikes, tak hop a jsem na druhé straně, krása. Kdybych se chtěl dostat vlastně na druhou stranu, tak tady nevidím vůbec žádnou oficiální cestu a bude třeba až za 500 metrů za kilák. Nějaká prostě díra v, jak se tomu říká, v těch svodidlech nebo nějaký zábranách, co jsou okolo, takže vlastně ani nevím, jak bys tam dostal, kdybych to nepřeskákal. Každopádně vzhůru vybrat si klasický pořádný milion. A většinou je to takhle prostě oddělený samotný místnosti uprostřed ulice a je tady tento mini bankomat, takže vzhůru na to. Takže poprosím English, protože vietnamštinu ještě nemám pořádně natrénovanou. Tak cash withdrawal, checking a vzal bych takzvaně milion. Což není ani tisícovka, když se to převede. A nepotřebuji účtenkos. Poplatek asi 20 korun za výběr, takže to je celkem v pořádku. A je to bez jakýkoliv konverze, takže už vlastně to, co vám to píše, tak to je včetně toho poplatku a tak dále. Takže uvidíme, jestli mi to dá tento milion, nebo jestli budu muset jít jenom, ale zdá se, že ano. Krása. A opět dvakrát, tak mi to i rozměnilo, krása, protože většinou mi to trvá 2x500 000 a teď mi to i rozměnilo na menší, takže značka ideál a vzhůru zpět na market. Každopádně musím říct, že tady teda lidovej hit takhle večer a včera to tak hrozné nebylo, ale vzhůru na druhou stranu, jestli mě zase někdo vytroubí, uvidíme. No a tohle prakticky bylo jediný auto, který jelo v těchto dvou pruzích nebo třech, takže úplně v pořádku a teď už jen naspět. Geniální věc, co se mi ještě stalo, je to, že mi došly z nějakého důvodu už dneska data, i když jsem je skoro nepoužíval. A musím tady používat místní Danang Wi-Fi, která teda naštěstí funguje na většině míst. Ale celkem super, že prostě máte po celém městě pokrytí. A jo, takže podle toho se tady orientu, ale případně pomoc místních se vždycky hodí a většinou funguje, takže to taky by úplně asi nebyl problém tady hledat nějaký bankomaty a tak. Ale spíš pak na cestu naspátek volat tady Grab a tak dále by nemuselo být úplně nejlepší. Takže teď už jenom naspátek a pošlu tam pořádnou zmrzlinu a všechno ostatní, co se tam bude nacházet. Takže zbylo jen tady celkem dost bordelu všude po těchto stáncích. Ale je to furt jenom to oblečení, takže asi budu spíš pravo, protože bych tam úplně neprošel.
Tady jsou jenom nějaký snacks, čaj a tak dále. Každopádně došel jsem tady k pantoflím a nejradši bych nějaký prostě klasický kroksy, ale mají tady samý malý, jakože holčičí a dětský. Takže hledám, co by se dalo. Hello sir, yes, yes. Do you have this crocs for male? This crocs? No, only girls? Oh yes. And do you have 44? Yes, black 44? Yes, can you show me? Takže mistr tady kvůli mě vybaluje přímo fresh, oh brand new, yes, oh jo, it's okay, it's okay. Tak. Okay, big. One smaller maybe, one smaller, one smaller, 43, this 44? Yes, 44 and 43. It's little big, do you have like 42, you see, like it's little big, a bit smaller. Podělo by se takzvaně menší, protože v tom dost plavu. Tak uvidíme, jestli mistr najde. Let me try. Oh yes, perfect, yes. Beautiful. How much do you want? 180,000. Oh, 180? Pick up 170. Expensive, expensive. Expensive. It local price. 170. 130? 130? No, 170. Sa cheap or cheap, yum cheap. What's your best price? Best price, 170. Best price? Yes. Really? 170. Not even 150? Každopádně boty by se mi doopravdy hodily a už se mi tady schánět nechtějí, takže OK, my friend. Thank you. It's okay, it's like this. It's okay. Like this, it's okay. Oh, come on. Teda dost jsem se tam u toho zapotil, moc lokální cenu jsem nedostal, asi nějaký, já nevím, 170 tisíc, což nějaký 160 korun. Myslím, že mi dá takový jakože 120, ale v pořádku vůbec jsem nechtěl osm a byl takový jakože 170, nazdar, měj se hezky a vůbec mě nezajímáš, tak jsem jakože řekl OK. Hello. Protože se mi to, hello. Protože se mi to fakt nechtělo schánět a je už někde jinde, takže aspoň mám nějaký quest hotový, potřeboval jsem fakt nějaký už takovéto příležitostní boty si koupit. Každopádně vzhůru teďka na nějaký jídlo, protože už mi celkem vyhládlo. Oh yes, show me. Yes. It's a rolled ice cream? Yeah, rolled ice cream. Oh, nice. I will take, can you hold this? Yes, one mango? Oh, one mango. Yes, one mango. Mango. Yes, show me. Takže mají tady lidový výběr, cena ještě lidovější, jenom 30. Ale myslel jsem, že to mango bude čerstvé, takže celkem podvod. Ale nedá se svítit, je to prostě z nějakého syrupu a tam to většinou je mlíko, nebo... Oh, yes. Mr. Ice Cream. Přemýšlím, k čemu je tady to prase. Řekl bych, že absolutně nevím. Není to jakože na tips, je to prostě random prase, který fakt netuším, k čemu slouží, ale zajímavý atribut. Ale je vidět, že je mistr svého oboru. Nevím, jestli je tamhle to vzadu konkurence, nebo jestli tady má i další jakože místo, že jsou takhle třeba tři vedle sebe, ale vypadá to, že je to jiný podle toho názvu.
Takže tady mají prostě tři stejný vedle sebe. Každopádně vypadá to velice dobře. A konec konců je toho i celkem dost. Je vidět, že je to pořádně solidní porce, žádná ošizená, takže už vytáhnu přesně 30 mám, takže krása to zbylo z těch bod. Oh yes, thank you. Stala se mi velice nemilá věc, a takže jsem dal Tupovi, aby mi natočil taste test, aby byl můj kameraman, a on to jakoby natáčel, ale nebylo zaplý natáčení, takže taste test bohužel nemám, ale je to na takový prostě 80 lidová mangová zmrzlina a je toho celkem dost za tu cenu, takže krása. Ale už to tady přijde sklízí i na té druhé straně. Tady teda nemají to jídlo, takže se to půjdu projít na druhou stranu. Ale jo, je to tady takové poklidnější mnohem než na těch prostě velkých tržištích. Vždycky vozí v těchto obrovských boxech prostě, kde mají všechno to oblečení, celý ten složený stánek a hromadu dalšího. A když tady prostě natáčíte ten vlog, ono je to teda většině těchto jakože východních zemí a tak, a prostě Asie obecně, tak jsou z toho úplně hotoví a zdraví a tak dále, takže to je velice příjemné sledovat, jak všichni mávají a tak. Takže pojďme tady prozkoumat zbytek tohoto marketu, než to tady uzavřou. Takže tady máme grilovaný oktopus kuřecí a tohle jsou nějaký párky nebo chobotnice, netuším. Ale tady je... Oh yes. Ale no, only watching for video, yes. Tady máme nějaký langusty nebo humry, absolutně netuším, co to je, tyto zvířata. Humr to není, je to asi nějaká langusta. Ani bych se tady asi toho masa upřímně nebál, měl jsem to už tady párkrát na těch trzích a většinou to prostě bylo v pohodě. Nevím, jestli to třeba vyndávají, nevím, pár hodin předtím, jako někdy z lednice předtím, než začnou ty trhy nebo tak. Ale to maso prostě chutnalo úplně v pohodě a bylo dobrý. Takže já bych se to osobně nebál, vy to můžete vyzkoušet a udělat pak sami na vás, ale nějak mi tady z ničeho jako ještě vůbec blbě nebylo z těch trhů a jo, bylo to prostě fresh a očividně to tady nebylo prostě v teple nějakou dobu, aby se to zkazilo, takže to je approved a nebál bych se toho, ale každopádně toho nepreferuju před ostatním jídlem, který je prostě bezpečnější, jako je banh mi a tak dále, než tady ty barbecue věci. Tady mají dokonce korejský soju, nebo japonský, já teďka nevím, jestli je to sake nebo soju, ale myslím, že soju je korejský. Takže tady je jakože drinking oblast asi, tady je brutální bordel teda, což tady není úplně milé. A tady mají normálně chili barbecue, seafood, další langusty na ledu. Takže pěkné, ale už to prostě všechno sklízí a tady vidět asi, jak to i skladujou, ten seafood prostě krabice s ledem. A ten pak zasypávají. Tím pak zasypávají ty mořské obludy. Takže teďka začínáme se najdi kokos, který byl na začátku, nebo vlastně i tady, takže já už ho můžu poslat tady. Tady mistrovi klasicky ve stylu, jak máte trikově hrnutý, to je tady taková místní věc. Má tady ceny, nemá tady ceny, tak uvidíme, kolik mi napálí. Yes. Hello, hello. Do you have cold coconut? Brr, coconut? Lodi, ahoj! Cej! Lodi, vej! A zavolal tady místní. Hello, yes, do you have cold coconut? Coconut. Cold, cold. Coconut. Yes, and do you have cold, brr? Ice, coconut, brr? No, honey, you. Not... not this coconut. From... Ice, cold. You ice. No, do you have a cold? No? No. Oh, okay. Okay, come on. Takže bohužel jsem tady s cold coconut nepochodil, ale v porovnání s těma trhama třeba v Ho Chi Minh nebo Hanoi je tady strašně málo jako foreigners prostě
samozřejmě můžou tady být třeba z Malajzie a tak a nepoznáme my s těmi Vietnamcema, ale jako vyloženě prostě bílí je tady strašně málo, jakože dělal jsem tady třeba prostě 5-10 lidí za celou dobu, co tady chodím a vyzkouším tady ještě prvního týpka, jestli mi dá cold coconut nebo ne? Hello, yes, do you have cold coconut? One coconut? Do you have cold? Cold, very cold. Cold, oh, very cold. How much, how much? 35. Oh, 35, okay, okay. 30? 30 is fine, okay? 30. Okay, 35. Okay. 30, okay. 30, okay. Okay. Yes. Yes. Cold, yes? Yeah, very cold. Oh, yes, okay. Cold. Where you from, fine? Huh? Where you from? Kongwasek. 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 Ah, sek, sek, yes. Do you know Prague? Yes, yes. Yes. Oh, nice. Do you live here in Da Nang? Yeah, here. Oh, nice. Try. Oh, okay, okay. It's okay, it's okay. Okay, okay. Ah, okay. Okay. Musel jsem takzvaně upít, aby se tam paní vešel led, protože nemám rád teple. A vlogger, yes. Yes. Starting now, yes. Here we go, here we go. Okay. Okay, thank you, friend. Come on. Takzvaně obrovský kokos za 30 000 lidovka. Ale protože byl se mnou honest a ještě se mnou chtěl smlouvat, tak mu dám dýško takzvaně. Akorát bych toto potřeboval položit, abych mohl přijmout tuto platbu na zpátek. Krása. Okay, okay. This for you, yes. You're, yes, honest. You, it was honest. No, no big price. Yes, it's for you. Yes. Thank you, bro. Yes. Thank you, bro. I like you. Yes, you, no worries. Dragon Fire is tomorrow. You can see. Which fire? Dragon Fire. Oh, here? Yes, Dragon here. Fire? Oh. You see? Dragon. Oh, really? Yes. At fire and water. Oh, it's like festival or something? Yeah, here's 9. 9 p.m. Here, close? Yeah, 9. 9 p.m. yes, 9 p.m. night time, yes. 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 Here, close? Yes, here. You at see? The bridge? Dragon, yes. Oh, Dragon Bridge? Yes. Oh, okay. Dragon Fire. Oh, water. Really? Yes. Okay, I will come, okay. Yeah, you come back tomorrow. Oh, if you be here, I come. I okay, come see fine. You, okay? I promise. Okay, I like you. Okay. What's your name? Jakub. Jakus? Jakub. Jakus? Jakub, Jacob. Jacob? Jacob, yes, Jacob. Jacob. Okay. Yes, and you? Peter is English. How? Name is Peter. Peter? Yes, Peter. Oh, Peter. Okay, okay. Yes. Okay. Hi, Jean-Cos. Nice to meet you. Nice to meet you. Okay, I come tomorrow. Okay, okay. See you. Bye. Bye, man. Takže mistr mi říkal, že very cold coconut, bohužel moc cold není a musel do toho dát led, až pak byl very cold, ale je trochu cold, ale v pořádku. Nikdo tady prostě takový ty lednice na to, nebo obecně prostě kosy na ledu, ne na sněhu, ale na ledu neměl. Takže v pořádku, ale dobrý týpek a zítra ho tady možná přijdu pozdravit. Říkal, že je tady nějaký Dragon Fire u mostu, což je tady vlastně nějaký most. Já bych to i mohl ukázat, ale já nevím, kdo to přesně je, to hnedka tady nebo ještě až dál. Ale to prostě most ve tvaru draka a prý by měl šlehat nějaký oheň, nějakou vodu nebo co, nějaká show. Tak se na to možná půjdu podívat zítra v 9 a půjdu ho i pozdravit, tak bude rád. Když jsem mu dal líško, tak byl jakože hodně happy, což teda takhle happy ještě jich moc tady nebylo. A většinou jsem taky jakože jo, thank you, aha. A tam byl jako oh, thank you, yes. Takže velice potěšilo a asi pomalu naspět, protože už je skoro 12 a už to stejně sklízí a nic extra zajímavého tady není. Takže zítra ráno stejně asi v 6, 7 stávačka, abych si v první lanovku na Bana Hills bez turistů. A mohl tam být hlavně sám, protože když jsem je hodně lidí třeba už kolem 10, 11, jak je to úplně o ničem a vypadá tam jak Disneylandu, takže čím dříve, tím lépe na Bana Hills a pokud jsem se stihnul prostě úplně tu první lanovku, která tam pojede v 8. Takže tak. No, what? No, don't worry, don't worry. Nice, don't worry. Nice, I,
I live in Ho Chi Minh. Yes, don't worry, it's... No cars. No cars at this time. Don't worry, it's okay. Xin chào. Yo. Wang Wang. Yes, can you hold this, please? Yes. Thank you. I can take it, it's okay. I just need to hold for the helmet. Oh, yes. Snažil jsem mě tam mistr odradit o motorek. Ale video, don't worry. Snažil jsem je tam odradit o motorkářské jízdě tuto hodinu, ale vzhledem k tomu, že není žádný provoz, tak je to mě ještě bezpečnější, když bych jel třeba 6 nebo 5, takže většinou reálně beru auto, protože po tom, co jsem tady viděl, si nepřipadám úplně nejbezpečnější jsem tý motorce, ale tady je to fakt jako pomalu bez lidí, takže když je helma, je 90% bezpečí, protože Anglie jezdí moc rychle, když se na těch skutrek a jsem celkem mohl doplnit. Takže ještě se mi naši s ním nestalo, ale jo, většinou budu reálně prostě auto, protože to nejbezpečnější. Takže vzhledem k tomu, že jsem zjistil, že se jenom tam a naspátek těm Bana Hills jede asi hodinu a půl a lanovka další půl hodina, takže to jsou jenom pomalu 3 hodiny, abych se dostal nějak nahoru a prošel to tam pak ještě. A to bych musel stávat fakt ještě víc brzo, než jsem si myslel, tak se to pokusím stihnout ještě zítra, kdy vstanu mnohem dřív, ale jo, je to fakt brutálně turistický podle těch recenzí. A je to takový spíš jakože zábavní park, což není úplně nic pro mě, ale uvidím ještě. Každopádně dneska se vydám do toho Hojanu, kde je to městečko, kde jezdíte lodě a tak dále, což bude velice pěkné. A teďka ještě vzhůru na check-in na druhý hotel, který je asi 10x-15x dražší než tenhle, takže mě fakt zajímá ten kontrast toho tady a už tamhle vidím mistra Greba. Čau. Každopádně tamhle to je ten drak, kterýho se budu podívat večer a tamhle vodle to je ten market. Takže tohle by mělo dělat tady nějaké věci v noci. Vypadá to na první pohled velice pěkně tady. Hello, is it possible to check in early by any chance? Yes, let me check first. Okay. May I have your passport, please? Sure. Thank you so much. Jacob? Yes, Jacob. It's better Jacob. For you. Yes. This is the first time you come there? Yes. You have just moved from the airport or? I was here for a few days, but I live in Ho Chi Minh, so yeah, just traveling. Yes. Do you have lunch yet? If I have what? Do you have lunch? Do you have a lunch? Lunch? Oh, lunch. Yes. Not yet. No, not yet. Yes. Okay. Chicken, no chow. Okay. Yes. Can you just scan your key card here? Mm-hmm. Okay. And is there a pool access as well in yes. the state? Yes. Yes. Tomorrow you can have breakfast from the 6:30 to 10 on the fourth floor at the restaurant. Mm-hmm. Yes. This one, please. Thank you. YouTuber. Oh yeah, yeah. Okay. Nice. Okay, thank you very much. Yes, let me introduce something in the room. Okay. Yes. Water, tea, snake, and drink in middle. Mm-hmm. Or if free. Oh, everything free, okay. Yes. And will you try it? Okay. What can you pay in with here? And mm-hmm. if you have any questions, please call us by number yellow. Okay. Yes. Okay, thank you. Okay. Enjoy your stay. Thank you very much. Thank you. Takže ubytováno, mega super zkušenost, check-in o 2 hodiny dřív a paní byla velice příjemná, všechno mi tady ještě ukázala a já vám jdu teďka udělat přímo
room tour, takže máme tady hotel, co stál skoro přesně 15x víc než ten předchozí, takže změna celkem lidová, když se tak vezmete, tak můžete být prakticky 15x díl v tom předchozím než tady a za stejnou cenu, takže to tady jdu checknout. Takže hnedka u vstupu je tady žehlící prkno, což teda na moc hotelech asi úplně nebejvá. Normálně na těch ve Vietnamu, na těch víc basic. Tady Mr. Trezor, tady je županos a kartáč na chlupy na oblečení. Tady takhle voda číslo 1, voda číslo 2 a voda číslo 3 a 4. Tady nějaký nápoje rozpustný a nějaký čaj. Každopádně všechno v ceně, říkala paní. Takže tady jsou nějaký snacks už. A ještě v minibaru se nachází takzvaně různé limonády, čokoláda a ještě pivo, takže velice pěkné. Tak je všechno v ceně. A pak je tady ještě koupelna, kde je tady ta lidová vana s výhledem do ložnice, což tady má třeba 95% prostě těch lepších hotelů, že mají takhle otevřený ty koupelny. Pak je tady ještě záchodos, který teda nemá to ovládání. Myslel jsem si, že je to ten, co je vždycky v Koreji a v Japonsku, ale bohužel. Takže a pak je tady ještě sprcha, takže koupelna velice pěkná, mramor tady okolo. A když se přesuneme do ložnice, tak je tady tato lidová king size postel, nějaký obrazy, asi Danangu předpokládám. A pak už tady televizor, tady takhle psací stůl, klasicky nějaké hotelové promotions for ladies, tak to není úplně pro mě. A tady jsou ještě nějaké různé věci afternoon tea, tak prostě si můžete zajít do té restaurace na různé speciální akce podle času. A ještě tady má reálné ovoce, už jsem si chvíli myslel, že je falešný, ale normálně je fakt pravý, takže taky pěkný detail. A tady ještě taková mini postel prostě vedle okna, abyste mohli chillovat večer nebo asi kdykoliv během dne. A výhled taky v pořádku, si myslím. Tamhle přesně to žlutý. Tamhle tady to. Tak to je ten Dragon Bridge. A tamhle další most. Ono vlastně jakoby ten Danang je rozdělený na dvě oblasti. Tady je ta jedna, která mi přijde taková víc jakože obydlená. Taková prostě víc i levnější. A pak je ta u té pláže, kde je to prostě víc bohatší. Jsou tam větší budovy a tak. A všude jsou prostě že mosty, protože se lidi musí dostat přes. To není úplně řeka, ale prostě přes ten záliv, nebo co to má být, možná je to řeka, nevím, ale spíš mi to přijde jako záliv od toho moře. No a tak no, takže pokoj lidový, stálo to teda asi nějaký 2100-2200 na noc. A je tam v ceně i snídaně a zároveň teda ten minibar, ale tak to měli spíš názvu, jakože aby na to nalákali lidi, tak jste spíš takový standard už pak většinou v těch lepších hotelech. No a tak, takže za mě velice lidové, i za tuhle cenu si myslím, že se to celkem vyplatí. Stejně jako ten předchozí za tu cenu se vyplatil, ale jestli prostě chcete něco lepšího, tak ty pěti hvězdy tady jsou prostě dost na úrovni a i za tyhle prachy to stojí. Samozřejmě tady v tom Danangu se dají prostě sehnat pěti hvězdy za, já nevím, klidně 5-8 tisíc na noc. Je tu i Intercontinental, tady stojí asi 15 u pláže, kde vás doveze normálně na pláž. Taková prostě, oni mají vlastní lanovku toho hotelu a ta lanovka vás prostě doveze dolů hotelu na pláž a zase od pláže nahoru vlastně nějaký hlavní cestě. Takže tam je to už jako hodně hustý, ale to mi přijde jako prostě zbytečný, jako za 15 na noc ten rozdíl není úplně jako extra velký. Ale jsou tu i tyhle možnosti a pak třeba okolo 5000 je pak většina hotelů, když jste nějaký lepší pokoj a tak dále. Ale kolem 2, 3, 15 už tady se žene, to je jako fakt velice pěkné věci. Jako je třeba tento hotel a se snídaní, takže krása. Takže já už se teďka za chvíli vydám do Hojanu, kde jsem dostal doporučení ještě na jeden banmi stánek. Snad tam nebude teďka ještě tolik lidí. Když jakože je poledne, ale jsem tak koukal, tak na večer to tam hlavně žije, když tam jsou všude takový světýlka, lampiony na tou řeku a tak. Takže to pak je úplně jiné taky. A uvidím, no, těším se tam.